na tohleto video a to je obrovská svoboda. V tomhletom už v podstatě je nesmírná svoboda. Samozřejmě, že tahleta okna, jakási okna svobody v dějinách, se snaží naši žalářníci co nejrychleji zase pevně zavřít. A snaží se nastolit nám nějaké loutkové vládce, to je jedno, jestli je to katolická inkvizice, jestli jsou to komunisti, to je úplně jedno, to jsou jen kašpárci na niti. Jedni mají na čepičce křížek, druzí tam mají pěticípou hvězdičku, další tam mají Hakenkreuz, to je úplně jedno, jsou to jenom loutky. A naši skuteční věznitelé, naši skuteční diktátoři pouze mění tyhlety loutky na nitích. Nic jiného se během lidských dějin už po tisíce let skutečně neděje na této planetě. Když jste jasnovidní a můžete jasnovidně vnímat, vidíte řadu věcí, vidíte, jak se opravdu odehrávaly dějiny, můžete se napojovat na vědomí lidí, kteří žili před 1000 lety, nebo stovkami let, nebo desítkami let. A můžete se samozřejmě napojovat i na vědomí lidí, kteří žijí v současnosti. Nezastaví vás stěny žádných bunkrů, nezastaví vás nic a můžete nahlížet kamkoliv. Ale je třeba, abyste měli silnou ochranu. A to znamená, že nesmíte být svině, nesmíte být podobní těm temným silám. Já si vzpomínám mnohokrát během tohoto svého života, během těch pár let, co jsem prožil na téhleté planetě. Včera jsem se narodil, že? Je to skutečně chvilička. Tak mnohokrát se snažili právě ty síly, které ovládají tento svět, o to, abych vlastně jakoby svým myšlením a cítěním se jim stal podobný, protože jakmile se jim stanete podobní, ztratíte ochranu. Ztratíte tu skutečnou boží ochranu. Ochranu sil světla, sil lásky. A potom už nemůžete pronikat do nějakých tajných archívů, potom už nemůžete pronikat skrze ty stěny bunkru, nemyslím teď nějaký železobeton nebo ocel a tyhle ty směšné věci. Myslím psychotronicky vyrobené stěny. Stěny vyrobené pomocí torzních generátorů a stěny a sítě utkané z energií a z vědomí profesionálních senzibilů, kteří stojí proti vám. Celé armády senzibilů máte proti sobě. Ale tady ti lidé jsou naštěstí slabí. Jsou to chudáci, které je nutné vyměňovat vždycky po několika letech, protože jim pojdou těm svým pěstitelům a vládcům. Protože nemůžete sloužit zlu a přitom být zdraví. Nemůžete sloužit zlu a přitom fungovat déle než několik let. Takže musí tady ty senzibilní otroky a otrokyně vždycky po několika letech vyměňovat. A vždycky se tyhle ty síly snažily o jediné. Udělat ze mě taky svini, abych začala dělat nějaké kompromisy, jakékoliv. Snažili se mě nejrůznějším, často velice zákeřným, až by člověk řekl klobouk dolů někdy, způsobem zastrašovat. Ocital jsem se ve vězeních z podivných důvodů. Ocital jsem se mezi sériovými vrahy. Ocital jsem se v prostředí velice tvrdém. A vždycky ty síly po nějaké době, kdy se ten váš stav stává pro vás subjektivně už nesnesitelný, tak vám nabízejí pomoc, že vám oni pomůžou. Pokud to přijmete, ztrácíte skutečnou ochranu a přestáváte být vlastně těmto silám nebezpeční. Přestáváte být nebezpeční skutečným jaksi vládcům tohoto světa nebo těm, kteří se pasovali do této role našich strážců. Ale doopravdy není nic cennějšího než vy sami, než vaše duše, vaše podstata. Doopravdy nezáleží na lidském těle. To je jenom pár kilo bílkovin.
Je to jenom biologický strojek, hračka. A já se o biologické tělo v žádném případě nebojím. Bojím se o to, že odejdu z této planety dřív, než stačím stihnout udělat něco, co jsem kdysi slíbil, že tady udělám. Takže samozřejmě se snažím zbytečně neriskovat. Když se snažíte na téhleté planetě předávat pravdu, tak vždycky riskujete. Sakra riskujete. Když melete nějaké kraviny někde, tak si vás nikdo ani nevšimne. Když kážete nějaká náboženství, je to jedno jaká, třeba nějaká UFO náboženství o hodných plejáďanech a jiné sračky, nikdo si vás ani nevšimne. Naopak, ještě budete mocně podporováni právě tou stínovou vládou, těmi stínovými pasáky lidstva. Ještě vám dají hromadu prachu a svoji vlastní ochranu, udělají vás slavnými, udělají z vás hvězdu, vaše knihy bude číst celý svět, nebo když budete hlásat jiné lži, jiné pitomosti, dáte se na stranu levice nebo na stranu pravice. To jsou takové ubohosti všechno tohleto. Uvědomte si, že levici vyrábějí naši pasáci, pravici vyrábějí naši pasáci. Komunismus byl financován a vytvořen ze stejného zdroje jako fašismus. Z naprosto stejného zdroje. Jsou hlupáčci levicoví nebo pravicoví, kteří vždycky straní něčemu, někomu. Třeba hodné Rusko, hodný Putin kontra zlá Amerika, zlé NATO. Uvědomte si, že ten hodný Putin, celá ta ruská vláda, včetně celého ruského pravoslaví, je financována a vytvářena z naprosto stejného zdroje jako americká vláda, jako jakákoliv vláda na této planetě, pro Boha.